Ahoj, vítám vás u svého dalšího pozvánkového videa na můj další stream, který se uskuteční 2.12., to znamená dneska od 18 do 20 hodin a jak už můžete z miniatury nebo přímo z obrázku ve videu vidět, půjde o Assassin's Creed Unity, budeme hrát další 2 hodiny tady tuto suprovou hru, budeme se zase tak různě procházet v Paříži, plnit vedlejší úkoly, prohledávat, co jsme zatím neprohledali a prostě si tak nějak ty 2 hodiny zase společně doufám, co nejvíce užijeme. Samozřejmě bych tady tento stream chtěl pojat i jako talk, to znamená, že pokud budete mít jakékoliv otázky na moji tvorbu, na YouTube, na Facebook, na prostě na cokoliv okolo mě, tak se vám na všechny normální otázky budu snažit co nejdříve odpovědět, takže pokud vás nebude zajímat Assassin, tak i přesto si myslím, že tento stream bude pro vás tak nějak přínosný, protože si dozvíte nějaké možná nové informace o mně. A to je tak všechno, budu poprvé streamovat z toho notebooku, takže doufám, že to půjde, takže pokud byste se třeba ten stream nezapnul, tak jenom ať víte, že je možný, že prostě to nějak nepůjde, ale já musím zaťukat, že teďka v tuto chvíli ten notebook tak nějak stabilně jede a tím pádem minimálně z těch konzolí bychom tak nějak mohli streamovat. V tuto chvíli určitě nebudu streamovat ani z PCčka, protože to by ten notebook asi utáhl, ale nebudu ho úplně chtít využívat na 100%, protože přece jenom nevím, jestli by to potom nebylo třeba nestabilní a tak, a za to by mě to určitě nestálo. Přece jenom máme, myslím si, že dost her, co můžeme streamovat po dobu cca do těch Vánoc právě z konzolí. Takže jo, doufám, že dorazíte, doufám, že se tady tento stream společně užijeme. Ještě jednou, jak říkám, 2.12. od 18 do 20 hodin na mém Twitch kanále, který naleznete i v popisku videa. A jak říkám, za pár hodin se na vás budu těšit přímo u tohoto streamu. Takže jo, mějte se krásně, čau.